Ahoj, Tomáš, Alfa, vítám vás u posledního videa téhleté série. Za mnou už vidíte konečně hotové Malawi akvárium. Trošku tady na mě ryby cákají, ale jdem na to. Minule jsme skončili s tím, že jsme dokončili hardscape a akvárium jsme napustili. My už máme vysazené ryby, tohleto akvárium už má nějaký ten měsíc za sebou. Bylo to tak, že filtr jsme naočkovali. Naočkovali jsme ho kalem z jiného filtru, který byl už dlouhodobě zaběhlý, takže jsme si mohli dovolit ryby vysadit zhruba po týdnu založení akvária. No a co se té obsádky týká, tak tam najdete 10 ryb Pseudotropheusa asseyi. Pak je tam 5 ryb, kdy poměr je takový, že je tam 1 samec a 4 samice od Pseudotropheusa sauleosi. A ty malé žluté rybky jsou Labyrochromys caeruleus, což je tlamovec žlutý. Důležité u toho je vždycky přemýšlet u tlamovců nad tím, aby měli dostatek místa pro to vytvářet si ty teritoria. My jsme o tom mluvili už na začátku série v jednom z těch prvních videí, že je důležité myslet na to poskládat ty kameny tak, aby tam bylo spoustu úkrytů, spoustu možností si najít schovku pro tu rybu, tak aby si mohla hájit to svoje teritorium. Po nějaké době od založení ty ryby vyhrabaly spoustu jeskyní pod kameny. Možná se na to pojďte podívat, kde to bude vidět. Hodně často se spekuluje o tom, jaká je minimální velikost akvária pro tlamovce. Vždycky je to o tom, jaké druhy a v jakých počtech chcete chovat. Jsou druhy, které nelze chovat v počtu menším než třeba 10 nebo 15 kusů, kdy to není případ tohoto akvária. Tohle akvárium má kolem 250 litrů, takže dá se říct, že je na takovém absolutním minimu toho, jak velké akvárium pro tlamovce může být. Nicméně to spektrum těch ryb je voleno tak, aby tam byly co nejmírumilovnější druhy. Tak aby se nedělo, že mezi sebou budou extrémně soupeřit nebo se extrémně napadat. V tom hraje velkou roli i to, abyste ryby dostatečně často krmili. Nepřekrmovat, to je velmi častá chyba akvaristů, na to je potřeba dát pozor, ale ti tlamovci už tím, jak jsou velcí, tak toho sní relativně hodně. Dá se krmit klidně 2krát denně relativně velkou dávkou, tak aby byl klid, aby se tolik nenapadali. Údržba je klasická, prakticky vzato není to tak náročné jako u rostlinného akvária, protože logicky nemusíte zastříhávat rostliny, nicméně výměna vody klasicky týdně 30 až 50%. V malé, opravdu malé míře se děje to, že na kamenech za ten týden, někdy 2 týdny naroste trošku řasy, takže je potřeba to vzít zubním kartáčkem a vyčistit. Celá ta údržba, pokud to počítám i s tím, že mám nějakým způsobem tady vytvořeno to, že máme přívod vody z vodovodu, stejně tak do odpadu máme přívod při vypouštění, tak zabere nějakou hodinu maximálně. Aby tam řasy tolik nerostly a aby to akvárium vypadalo pěkně, je podle toho důležité nastavit spektrum světla. Malawi má vlastně tu výhodu, ano, je to výhoda, že to světlo nemusíte nějak extrémně řešit. Typicky, když budete mít rostlinné akvárium, tak na světle hodně záleží a stojí to potom i hodně peněz. V tomhletom případě máme tady použito v podstatě jenom zářivkové osvětlení, kde máme růžovou zářivku, ale víceméně se to dá řešit i ledkovými světly, které se dají nastavit, co se spektra týče. Sníží se relativně dost intenzita, u těch cichlid opravdu není potřeba příliš svítit a spektrum se posune do té modré oblasti, tak aby tam nebyla tak dobře možná fotosyntéza, tím pádem ty řasy tolik nerostou. Když budete pro Malawi akvárium vybírat ryby, je potřeba si to důkladně nastudovat, případně probrat přímo v akvaristice s opravdovým odborníkem. Je potřeba se dívat na to, jakou míru agrese ty ryby mají. Když se podíváte na online atlasy ryb, tak zjistíte, že některé druhy jsou více agresivní, některé méně agresivní a podobně. U některých se to i mění podle jejich stáří. Je potřeba vybírat hodně mírumilovné druhy a hlavně skládat poměr pohlaví tak, aby bylo vždycky nadbytek samic.
Víceméně pokud se budeme bavit o druzích, které máme tady, třeba ten Pseudotrophilus savlozí, tak tam je to 1 samec ku 4 samicím. Je to takové minimum. Stejně tak ten počet 5 ryb je minimum tohoto druhu. Ale znovu opakuju, je potřeba se dívat na konkrétní druhy, některé se nedají chovat opravdu v takhle nízkém počtu. Tak jo, tohle je o Malawi akváriu a celé téhleté sérii vlastně všechno. Moc děkujeme, že jste nás sledovali. Pokud se vám videa líbily, tak poprosíme o like. Určitě taky nezapomeňte stisknout zvoneček, ať vám neuniknou další videa a budeme se těšit. Mějte se, ahoj!